Giovanni, jen rychlá otázka, Giovanni už vodil 3. Jo, odjíždí 3 normálně na showdown. A takže Giovanni ho zná dnes Masters of Drift, takový světový, evropská jinak, nitrocirkus znovu to být. Přesně tak, je to taková evropská tým. Ok, díky Richarde, krásný místem. Mimochodem, nevíš, proč se to jmenuje RICHPARADISE, ale tam dá Paradise na to, víš? To je jako, nevím, no, to se jako Richard. Jo, takhle, to je tvůj Paradise, ty vole brácho. OK, shoutout spojeným slov, ty vole, rozhodně tenhle týpek to nemá zaprít, tenhle týpek je fucking hard worker. Jde grind každý den, celý den.